Servus a vítejte. Tahle epizoda by mohla trvat 5 minut a nebo taky 78 hodin. Protože teďko, v tuhle chvíli, já mám poslední úkol, respektive poslední dva úkoly. Dostaňte kněze na koberec. To by nemusel být problém. To by nemusel být problém, až teda toho kněze najdu. Jo, tady je. Tak, ho. Problém nastane, až budu pořizovat společnou fotografii. To bude problém. Hej, ale kde seš, ty blbečku, tu máš? Jít sem. Tak, ty zalez. Nice. Tak, otevři. Tak. Ale já vím, že by Hector s tím knězem mohl běžet, ale potřebuji to trošku natáhnout, protože fakt nevím, co, nebo jak to potom bude. Takže tak, ale možná... I can handle it. Not so free of sin after all. Co? Oh yeah. Ale jdi do háje, nechoď tam. Pojď sem. Proč jdeš tudy? Juž ty jsi... Tak. No. A začíná ten největší a Okej. Okay. Tak jo. Takže... Ty... Let's punch it. Pojď sem. I see. Jo, ty pojď sem. The show goes on. Ty pojď sem. On it. You get scared easy. A ty pojď sem. This is gonna be a good. A vůbec nevím. Počkat. Doprčic. Tak, ty pojď Let's sem. Let's light this up. Ready when you are, darling. I like what I'm hearing. Set your eye on something. Ready when you are. No tak, posuň se tady trošku. Tak, kde se žolka? What's up? To si děláte srandu. Já se posaru, ty vole. No tak to. Let's do this. OK, hele, zrychlíme to. Jsem nečekal, že půjde ty píče tou nejhorší možnou cestou. Come to Hector. Tak. Well, not a bad idea. Kde to je? Tady. Proč nejdeš? Já jsem že řekl to... Hej, proč jdeš tady tudy, ty vole? That's what I'm talking about. Protože já nevím, a kudy šli tam ty dva další, ty vole? Yeah, I like that. Ready when you are, darling. Until the curtains fall. Je ono tady. Je ten no sweat. Dobrý. I can do this all day. OK. Tak jo. Over there? No problem. Yes. Přesně ten. Přesně tak. Přesně sem. Not so free of sin after all. Není to náhodou hlas. I'll take care of it. Do prdele. What can I do you for? Oh, I'm ready for anything. Ne, nikam nechoď. Zpátky běž. Proč jsem neměl označeno zase toho, ty vole? No problem. No nic. Hector's here. Ale, pojď sem. I like it. Kde seš, kámo? No, dobrý, tady můžeš... Tak, teď začíná ten největší problém a nejhorší, nejtěžší úkol ve všech dob ve videorním průmyslu. Sure thing, amigo. Super.
Jenže já jakmile zajdu sem. You got it, amigo. Hej, ty vole, já nevím. Let's get on with it. Easy as pie. Don't. How rude. Who was that? Eyes up, everyone. Ty vole, já se z toho pobleju, vole. Já se z toho po... Hej, do prdele, jak mám kurva udělat tuhle tu vyprcanou misi, vole? Aniž bych... There in a second. Ne. Já prostě nevím, ty. Time to go. Tak zkusíme všechny tři. Aha, ten se tam nedostal. Ty, jak to mám udělat do prdele? Sure thing, amigo. Hej, já vůbec... Moment. No jasný, ale... Danny očko. Okay, let's get going. Ty vole! All or nothing. Ne. Moment. Kulturzor. Já vím, vole. Udělejte společnou fotku Isabel, Kate a Hektora, vole. Jak do píči, když ty vole mi pokaždý, vole, do prda... Ty piču! Ready when you are, darling. Já nevím, jestli jako tam mají stát nějak, tyhle dobře, vole, nebo... Let's punch it. Nebo sem. Yeah, I got it. Prdele, vole, to jsou kreténi. Já nevím, jestli tam bude problém s tady těma, vole. Tak. We got him. These guys are hiding everywhere. Sneaky motherfuckers. All ears. Počkat, já potřebuju. I know they're here. Keep looking. Tohle nějak ještě. Keep looking. Super, vole. To prostě neudělám, vole, že jo? To je no, jako na to kašlu, vole, ale... Leave it to me. Hej, můžeš ale do prdele. Nějak, vole, nevím, vole, do píči, vole. Jako jestli... Nebo až zní, až... Let's be quick about it. Ty vole, to není možný. Something. Just getting started. Can do. Ty vole. Wait a second. Jsem v pytli, vole. Anybody there, find right? Anything? They're here. Search every nook and cranny. Shit. Don't let them get away. Vole. Whoever finds them gets their stuff. They gotta be around here somewhere. I know you're in we there. We gotta smoke them out. For fuck's did sake, that where are they? Bush just move? They're getting away. Get the dogs to that was a waste of time. We're back done. Here, to ale guys. What? Dobrý, naštěstí jsou kreténi. All right. Hej, mohl bych ty vole nějakým způsobem. Let's get moving, amigo. No prdele. These violent delights. Yeah, I like that. Hej, já prostě nevím, vole. Jak jsem říkal, já to prostě nedám, ty vole. Hector's here. I'll get to it. Společnou fotku Hektora. Is that? Ty pičo, děláte si ze mě, kurva. Prdele, vole, ty pičo, abych se díval na návod, jak se vyfotit, pičo, vole. Pardon, to mě v absolutě nenapadlo, well, ale jsem kukot. Tak, blubečku, vole, dělej. Going for it. Já jsem fakt na tohle úplně zapomněl. That's right. Listen. Hey now. Oh, are you crazy? Now. Shit, that hurts. Vy jste čuráci. I got friends on the other side. Who wants to volunteer? Here goes. Tak, dělej, vole. Listen.
go. Indeed. That's one for the mantelpiece. OK. Tak jo, úkol Octulus van. Najděte východ. Dělá si srandu. I'll take care. Dělá si ze mě srandu. Nice and tight. Kde ho mám asi ne... Tak asi tudy, ne? Jo. Přesně tak. Počkej. Moment. Oh yeah. To bude. That really hurt. Já se posadu, vole. Já se posadu. Oni jdou, ty vole. No tak to mě to... Ty pit... I got friends on you. Don't get spooked now. Já se pobleju, vole. Já se to pobleju. Fakt, ty vole. That really hurt. What is happening? That's right. Go. OK, indeed. Dobrý, v pohodě. That's one for the mantelpiece. No, dobrý, vole. Okidoki. Tak, ale počkej. Hele, radši ho sváš. Já nepotřebuji tady žádný problémy. Tak, myslím si, že máme... Sure thing, amigo. Asi milion fotek, kde jsou jenom dva, ale to nevadí. I like it. To se snad... Do prčic, kudy... Já musím tu... Tak moment, pojď sem. Je to? Jo, to musím vypnout. Hej, kam zas jde? Is that... Hey, I heard that. Ty vole, kudy oni chodí do prdele, vole? Hej, já vám mám, ty vole, řešit, ty vole, každý krok, vole, do prčic, nebo co, vole. Deep breath. Já se posadu, vole. No nic, tohle jsem byl hloupej, to mě fakt nenapadlo. That's one for the mantelpiece. To mě fakt nenapadlo. Tak, dělej, vole. You get scared easy. Coming through. Ale do prdele svaž ho. Enough dilly dally, some tight. Neser mě, vole. Doesn't sound too hard. Ho, jasný. Tak. Tohle bude, ty vole, fakt průser, vole. Protože ty vole... Jo. Takže. Hele, holka. Pojď odemknout tady ty klíče. This is gonna be good. Teda tady ty dveře klíče. Set your eye on something. Tak, zatím dobrý. Won't make a sound. Tak, OK. Hele, já to ještě naposled uložím, protože ty pičovole... Tak, OK. Co tady ten pošuk? No nic, ale... I like what I'm hearing. I could do this all day. I'm all ears. Let's do this. Tak seš piča, vole. Just where to... You need to get you. No, počkej, pojď sem. They ain't gonna notice us. Jo, aha. Good. Of course, yeah. What's up? Já nemusel, protože on tam byl, já mám nad sebou štít, takže to bylo bezpečný. No, tak, well done. This wedding proved to be quite the spectacle. My clients are pleased. OK. Super. Konečně, ty vole. 29. No, protože jsem tady ztratil spoustu času. Hele, kouknem se. No, ty vole, půl hodinky. Jako nikoho jsem nezabil. Jako prostě dali tam. Hele, tady to nevím. I když tady toho jsem mohl zabít, ale to je fuk. Já myslel, že ten kámen totiž, když spadne... Jedno zabití. Tři zabití. Když jsem nikoho nezabil, nebo jo? Myslím, že jsem všechny jenom omráčil. Nevadí. Tak, jo, takhle. A teď tady si myslím, že jsem měl... Jo, tohle bylo v cajku. Tady jsem, ty vole, ztratil čas. První, co jsem ztratil, já jsem fakt nevěděl, ty vole. Nebo ne, nevěděl. Ale...
Tohle mě fakt nenapadlo. Půl hodinky, taky dobrý. Respektive, hrál jsem to přes hodinu, ale... Když se odečtou ty uložení a marní pokusy, tak je to za půl hodinky. Takže dobrý, já jsem spokojený. Zabití, hele, to nebylo. Hrábě má napísknutí, OK, tyhle tady... Jo, říkám, jako... Musel jsem se nějak do toho dostat, protože jsem neměl tu, že jo, neměl jsem bouchačku. Neměl jsem žádnou zbraň, takže máme teda třetí misi hotovou. Omlouvám se za střih, prostě asi mi to nemyslelo ani předtím. Nebudu se vymlouvat, že teď je ráno, kdy to natáčím, protože předtím jsem to taky možná natáčel ráno. No, to je fuk. Zkrátka, dobře, díky tomu, že jsem se podíval na návod, tak jsem teda to dokázal. A příště nás čekají rizika obchodu. To by se mohlo hodit pro naší další sérii Railway Empire. Tam jsou taky nějaký rizika a je potřeba je znát. No nic, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.